udělá. No ale ty to bylo pomalejší než váma, ale. A to vy uděláte, že se na ně uvádáte, bude muset. To bude muset jít jít jenom toho pohledu. Ale to si říkali, že to je a pak tam přijde. Tady to uvádáte, ty vole. A budu udělat jenom takhle. Já ti dám ten druhej kočí. Ty vole, tam bude vody. Tady vole, já to vám napsal. Bude vzít ten kohout dozadu. Tohle, bude vzít ten kohout dozadu. Jako tam bude strašně vody. Zase vletí, koukej. Na druhou! Kam je?